V dnešním díle našeho cyklu Autobusem na výlet začíná náš štáb naprosto stylově, přímo na autobusovém nádraží v centru Vsetína. Nastupujeme na linku číslo 1 městské hromadné dopravy, která nás zaveze do Jasenic. A vystupujeme, jak jinak, přímo u správní budovy někdejší zbrojovky Vsetín. Odtud už musíme po svých. Čeká nás první část cesty do údolí zvaného Červenka. Na začátku údolí začíná Baťova naučná stezka. Ta nás povede následujících asi 6,5 kilometru až na Vsadský cáp. Jednotlivá zastavení Baťovy naučné stezky nám představují přírodní a historické zajímavosti této části Vsadska a vedou nás převážně po lesních pozemcích Baťovy rodiny. Za zády necháváme průmyslovou zónu a rázem se ocitáme v úplně jiném světě. Například tato louka pod rančem je přírodní památkou s výskytem teplomilných druhů rostlin, orchidejí a motýlů. Hned o kousek dál poznáváme, že jsme opravdu v srdci Valašska. Všudy přítomné trnkové sady nechávají tušit, že zima tady bude s vypálenými kapkami přece jen o něco příjemnější. Prozatím ovšem bereme zavděk lesními jahodami a pokračujeme do kopce směrem na cáp. Míjíme další zastavení Baťovy stezky a stoupáme směrem k rozcestí pod Vsadským cábem s nadmořskou výškou 775 metrů. Odtud už to není daleko k horské chatě, která je zároveň dnešním nejvyšším místem našeho výletu. Po červené značce pokračujeme směrem k ptáčnici a také se dozvídáme něco o velkých šelmách. Hlavně o mediálně nejslavnějším medvědovi z Brodské, který byl údajně vychován v zajetí, nebál se lidí a pravidelně útočil na domácí zvířata a včelíny. Na rozcestí pod ptáčnici opouštíme Baťovu stezku a vydáváme se po červené značce směrem na Valašskou Bystřici. Ale ještě než sejdeme do údolí, odbočíme z naší trasy a prozkoumáme golfový areál Bůřov, který má dokonce i vlastní rozhlednu. Stačí vystoupat jen pár schodů a otevírá se nám krásný výhled na velkou část takzvané Rožnovské brázdy. Přímo za vysílačem je také krásně vidět vrchol Radhoště. Z Bůřova je možné sejít po žluté značce na autobusovou zastávku u Petruželů. My se ale vracíme na rozcestí a odtud to máme do Valašské Bystřice už jen kilometr po červené. Míjíme lyžařské středisko Bůřov s posledním krásným výhledem a za moment jsme přímo v centru obce. Po
14-kilometrovém výletě si zasloužíme sladkou odměnu, která nám zpříjemní čekání na autobus. A odtud pojedeme kam? No přece na další výlet.